Takže čus lidi, já jsem AT Plugin a vítejte u prvního let's playe na hru Tanky Online. Jsem tady společně s Axonerem. Čau Axonery. Čau. Bambu sedí. Tak, teď mě zabili, samozřejmě. A dneska budeme hrát. Já mám Isidu. Axonel taky má Isidu. Jenže je lepší. Má 3 čárky a hvězdičku, to je nefér. No a bohužel se mě to seká, za to se omlouvám. A hrajeme Team Deathmatch. Nesnáším tě twinsky. Axonery. Ano, já tě jdu dohealovat, snažím. Ne. A ty jsi mrtvej. Já vím. Mně se to tak seká, že jsem laser. Tady je twinsky a dám je zezadu. Hasane. Tohle je úplně naše první video z našeho channelu. Z AAA Pro Games. Budeme natáčet tak další, tak nevím, jaká bude naše týdenní práce. Jak to říct? Bohužel ještě chodíme do školy. Bohužel. Naštěstí už nechodíme do školky, takže... A teď jsou prázdniny. Možná jste si všimli. A pokud jste si nevšimli datum, tak to je natočeno blá blá blá, něco 7. 2014. Ano? Ano. A je to Tanky Online, je něco jako World of Tanks. Možná to znáte. Snad určitě. No, ale Tanky Online je na prohlížeči. Je to... Stránka je tankyonline.com. Kde seš? U naší, teď mě zabil nějaký Grumpsy. Tak počkej, já tě najdu. A ta adresa bude v popisku videa. Ano. Pojď jakoby, když jsi z naší základny, tak pojď doleva. Tam se setkáme nahoře. Jo, já už jsem tady. Pozor, laser. Tady vedle, za tebou, teda vlevo, sakra. Počkej, ne, freeza. Jo. Já čekám vlevo, jo. A můžete si kupovat takový děla. Zbraně, děla. Tanky, podvozky teda. Tanky, určitě. Podvozky. No tak celý tanky taky, no. Taky, no. A ze začátku dostanete tu... Jak se to nejrychlejší tank, který nejméně vydrží, a smoky. To je takový malinký dělo, který dává hrozně malý damage, ale rychle se nabíjí. Ale malý damage, no. Tak pojď doleva teďka, jo? Teď mě zabili. Takže... Já vím, tak a penízky se sbírají jako diamantíky. Make and Sophie. Pojď doleva, já vidím tvé jméno, já tě zabiju. Já už jdu a nemusíš do té klávesnice tak klepat. Já ji neklepám, já ji hladím. Hladíš, určitě. Je to My Little Pony. Jej. A snad se vám let's play bude líbit. Můžeš jet. Pozor! Já tě healuju. On tě nezabije. Díky. Dobrý. Počkej, tady byl někdo laser, který mě předtím zabil. A to tady je... To je 1.2015, vidíš to, ne? Jo. Sakra, to je on. Healu mě! Počkej, já ho zabiju. Kde je? Aha, on je na druhé straně, já jsem myslel, že je tady zabil. Jo! Pěkně, počkej, já tě ohealuju. Pozor, je tam Grumpsy. Tak mě dohealuj! Kdybych poskačuješ tam a zpátky, to není možný. Já vím, mě se to tak seká, pozor. Ty mě ohealuj ty. Neříkej ohealuj, to zní divně. Já vím, já tomu říkám ohealuj. Tak to bylo waffles teda. Já ho zabiju. Já se strašně sekám, já mám strašně asi 4 FPS, když natáčím. Jenom abyste viděli, tak já mám 34. No, ale já mám zase... Mamuti na mostě, warning. Já mám zase mini notebooček, takže se mě to tak seká, ale měl bych nějak
prázdninách ještě dostat. Notebook. Na mě, bacha, tam nejezdí, tam jsou ti mamuti. Dohyluj mě radši. Teď jsi měl teda 6. Uhni od tam tě trefí. Hej, kolik je tam těch mamutů? Právě že 2 a ještě jeden plamenovec. 3 tam jsou. Pozor, Hasan. Jasan. Hosan. Hasan, madam. Teď mě trefil. Mamut. Mě trefil. Hej, na mě šli 3. První mě trefil laser, ten 3hvězdičkovej. Potom mě oheň, mamuta. Jsem vedle tebe, tak pojď za mnou, jo? Pojď za mnou, hej, Plugino. Plugino. Já nejsem ženská. Plugino. Já nejsem ženská. Jo, nejsem. Jdeš, Bugino? A pojď za mnou. Pozor, za tebou! Stojí tele s kamerou, co? Jo. No dobrý, máme ho, je v pohodě. What? Ne. Jo, a takhle je tabulka. To ji můžete zmáčknout tabem. Tab. A takhle zmáčknete. Tak děj. No, a je to 7 proti 4. No, to jsem si všiml. 3. 3 už? Pojď doprava, jo? Pojď doprava za mnou. Jo. A je tady jako takový více her v této hře. My hrajeme teďka Team Deathmatch. Více map a více her, ano. No. Tak je tady Flag Capture a Deathmatch. Deathmatch. Pozor, je tady mamut, pomoc. Určitě jsem za tebou, toho. To není mamut. S Freezem. Je to mamut. To je Diktátor a Hornet. Au, do mě našla šaftka. Ne, do mě našla šaftka. No, tak do nás našla šaftka. Mě zabila. Hej, please, jako já potřebuji vyhýlovat, protože já mám 4 životů, za mnou je Fréza, přede mnou Twinsky a ta Fréza mě zabila. A vedle mě taky Fréza, takže... Já zabiju toho Hasana. Hasana Fakana. Pomoc, já ho zabiju, toho André. Pomoc, na mě jsou 2, zachraň se, kdo můžeš. Pěkný Twinsko. To bylo Twinsko. Ale André. Tak už prodáváme 3-2. Já ho zabiju to... Oh! Kde seš, Plugino? Plugino. Tady. Tady seš. Dovíl mě. No právě jsem chtěl. A já skáču jak... Můžeme jet. Pojď za mnou, počkej, pojď za mnou, pojď. Jak jelen. Au! Au? Já nesnažím ty šaftky, jako... No trošičku... jsem neměl teda říct nic, no, protože když jsi chcíplej, tak tam moc neřekneš. Tebe už zabili zase? Ježiš, ty jsi prase. A sakra, na mě jdu 2 frazy. A babi. 3 proti tobě. Jo, a zabil ho. A teď ty. No, ani jedno. Ne, ty jsi nezabil nikoho. Plugino, no, Bugino. Tak pro mě šli 2. A ty no tak pro mě taky. A ty máš lepší podvozek. A jsi lepší level. Já ti pomůžu. Vlastně mám barvu proti nim, že jo, tak to je možná taky. Dej ho prosím, Hasana. Víš toho Diktátora. Ale tak mě trefila zase ta šaftka. Já jdu potom Diktátorovi, on má hrozně málo lifeu. To potom zeleným. A dobrý, je po něm. Za chvilku už budeme končit, protože my budeme dělat takový menší, teda kratší díly. Tak až zabijem tady toho Hasana, tak to... Tak až zabijem tady toho Hasana, tak to asi ukončíme. Já srandu. Kolik je? 58. Musíme ho zabít. Ne. To je prostě... Máš to těžký. Že jo? Jdu po něm. Hej, on si dává healy určitě. Nedává. Ty ještě tam přijel mamut a my jsme na to 2. Já ho jdu zabít. Je po něm. On si dává ty healy, to není možný. Zase Hasan tě zabil. To víš, že mě zabil, když jsem šel jenom po něm. Tě nezabil. Sakra, kdyby se mě to nesekalo, tak už ho mám. Nejsem mrtvý. Ale teď jsem mrtvej. Hej, ty vogo. No, Cíl, Hasan mrtev. Kolikátej je Hasan? První. Jdem po Hasanovi, jenom po Hasanovi. Ale tak teď mě zabije mamut. No přesně. Diktátor. Ale on je tady už i ten mamut, to je ten problém, víš? Mám Hasana na mužce. Je po Hasanovi, jo, konec. Jo, a porazili jsme Hasana. A my se chceme s váma rozloučit. A vy s náma ne. Vy jste zlí, pomož mi. No, tak mě zabili.
dejte like nebo odběr a loučí se s váma ty plugin, takže čus. Ježišmarja, ten mamut je ale neobratnej. Rozlouč se, Axonely. Čus. Bambus, ne. A Čus. A Jo. uvidíme se u dalšího videa. Čus. Plugine, já jsem